tuhle ruku, když dáte tak, tak tuhle si dáte tak do ní, jo, tak. Aha. To znamená, že zatáhnete ruku, tuto si dáte tak do ní, mm-hmm. tak, tak, pěkně, na místě. Mm-hmm. Nožičku dáte dozadu, protože když jste se převrátila na... Až jste hotová, tak tímhle palečkem zmačknete tu páčku. Jo. Tímhle palečkem, tuhle páčku. Můžu? Aha. To je ono, super.